Jakýkoliv problém, který se odhalí včas, se řeší daleko snadněji, než ten, na který přijdeme s velkým zpožděním. Týká se to především problému s močovými cestami u koček a především kocourů. Odhalení tohoto onemocnění je pro další léčbu velice důležité. Přitom k jeho odhalení stačí velmi jednoduché vyšetření, a to je vyšetření čerstvé moči případného pacienta. Moč můžeme získat několika způsoby, z nichž většina není vůbec jednoduchých. Někdy je tento úkon poměrně náročný. V lepším případě se nám podaří takzvané manuální vybavení moči, při kterém se mírným tlakem na močový měchýř podaří vybavit potřebné množství moči k vyšetření přímo přes močovou trubici. Druhým daleko náročnějším způsobem je takzvaná punkce močového měchýře, který již vyžaduje sklidnění pacienta pomocí medikamentů a jehlou a stříkačkou za sterilních podmínek vybavíme potřebné množství moči přímo z močového měchýře. Třetím způsobem, který je podobně náročný a který taktéž vyžaduje sedaci pacienta, je katetrizace močového měchýře pomocí sterilního katetru, který se skrz močovou trubici zavede do močového měchýře. Pochopitelně nejjednodušším způsobem by bylo, pokud by nám pacient poskytl vzorek moči na vyšetření spontánně, dobrovolně, což ovšem v praxi je velmi obtížné. V dnešní době máme k dispozici takzvané hydrofobní stelio, které je možné si vyzvednout u veterinárního lékaře, aplikovat doma do kočičí toalety a z tohoto materiálu se velice snadno získává potřebný vzoreček moči pro vyšetření. Doručené vzorky jsou podrobeny pečlivé analýze a podle jejich výsledků se zvolí nejvhodnější postup léčby. Toto vyšetření vzhledem ke své jednoduchosti a k cenové dostupnosti doporučujeme majitelům koček minimálně dvakrát do roka.